celého srdce vám přeju krásné prožití vánočních svátků a zároveň pro vás mám novou sérii ze hry GTA 5, která se zaměřuje na uživatelské modifikace do singleplayerů, vidíš prostě mody. Dneska jsem si připravil pouze Native Trainer, který si automaticky stáhnete prakticky i se script hookem, který je nezbytný pro instalování módu. Pokud chcete vědět, jak se instaluje módy, tak se koukněte na YouTube, jako je tam spousta videí a i na ty nejnovější verze a nejnovější věci a jak to všechno nastavit. Nicméně, mám trošku modifikovaný Native Trainer, ne ten, který je přidaný k tomu script hooku, který je takový jednodušší. Máme tady tak trošku Enhanced, ano, přesně takové nazvání, Enhanced Native Trainer, který nám pomůže při našem playthrough GTA 5 a v Native Traineru, co od něj vlastně čekat, je to vlastně takový menu, kde si ho můžeme rovnou vytáhnout, Enhanced Native Trainer Update 31, kde máme takové menu celkově ve změně gameplaye a prostředí okolo vás, postavy, kolem jdoucích aut a prakticky všeho, co byste potřebovali, je to takový základ vůbec ke všemu. Už jsem si chtěl připravit jakože nějak tak víc jako samotných skriptových módů, nebo třeba i grafických módů, ale pro dnešek jsem si chtěl projít jenom ten Native Trainer, protože jsem si chtěl prostě projít všechny ty funkce, které nabízí. So, let's do this shit. Takže pro ně by se hodilo jako udělat nějaké ty modifikace na hráče, což tady je ta první sekce, jak se na to podíváme. Jo, máme tady ta dvě stránky, podíváme se na tu klasiku, máme tady player appearance, což si může změnit vzhled postavy a celkově i postavu, jako třeba na Franklina nebo Trevora, přímo na místě, než si vám to jakože switchne na pozici, kde ty dané charaktery jsou, healování, add or remove cash, můžeme si přidat po 10 000, kolik si můžeme přidat maximálně, No, tak jako když potřebujete nějaký rychlý prachy, tak jako klasický cheat na money, znáte to. Freeze wanted level, jo, tady si můžeme navolit, jaký bude mít wanted level, do peach, hej, už má vlastně helikoptéry, musím si tady dát 5 hvězdiček. Invincible, to si dáme, aby jsme byli jakože nesmrtelný. Policie vás ignoruje, neomezená abilita, což třeba Michaelova ability je slow time, samozřejmě, zastavení času, nebo teda ne, zpomalení času. A ty reflexy má lepší. Noiseless je na stealth, že vás nikdo neuslyší, když udělat aktivujete ten stealth mod. Fast swim, to je self-explanatory. Fast run, to taky, vyzkoušíme to v praxi. Super jump, to si můžeme vyskočit na vlastní barák, ten je. No ragdoll, to samozřejmě by nebyla sranda, kdybychom si to zapli, protože to znamená, že se nedostaneme do toho ragdollového stádie, jako třeba tady to. Aha, já mám padák, no to nevadí, spadnu a tady ten ragdoll. Kdybych si ho dal pryč, tak vlastně takové to věc neudělal. Invisibility, ok, tam musíme vysvětlovat drunk, taky ne, night vision a thermal vision. Potom tady máme animace pro vlastně svoji postavu, což bych... Já teda nevím, posledně co jsem to zkoušel, tak mi crashlo GTAčko, takže to bych upřímně zkoušel teďka. Locations. Jako druhá sekce je tady to, že se můžeme portovat na různé lokace. A jsou tady jak lokace, tak tady jsou i scenery. Jakože scénáře, nebo jak bych to přeložil. A to znamená, že to jsou prostě věci, které normálně tady v otevřeném světě nejsou. A jsou třeba jenom v misích nebo tak. Fort Zenki do UFO. Tady myslím, že když máte 100% zkompletovanou hru a... Jo, a někde ve 12 hodin, nebo kdy? Nějaký daný čas se objeví UFO nad základnou Zenkundo. Což ta vojenská základna. Jdeme to vyzkoušet. Do prdele, počkej, tohle UFO jsem ještě neviděl. A co to sakra dělá? Mě to vždycky odhodí. A dělá to úplně nechutný zvuky, ty vole. To je creepy as fuck. Ale tady ten typ UFO jsem neviděl jako ještě. Já jsem vždycky viděl takový ty víc jakože stříbrný. Ne takový byl, že černý, takovýhle high-tech to vypadá spíš. Northampton, jasně, klasika, to je vlastně začáteční sekvence GTA 5. Northampton Bank, můžeme do té banky vlízt, samozřejmě chvíli trvá, než se ten scénář načte. A máme tady klasický začátek GTA 5, můžeme projít i dveřma. Je tady alarm a všechno, je tady otevřený safe. Není tady otevřený safe. No, s tím můžeme dělat jednoduché, jinak v tady tomu Native Traineru je tady i Wall Breach, nebo jak se to jmenuje, Air Brake Mode, což takhle můžeme se pohybovat volně
se svojí postavou, takže můžeme třeba a jsme v safeu. Prostě takový no clip, jo, přesně tak, no clip bych to nazval. A jsme tady ve Voltu, můžeme si brát peníze a jdem do prdele. Aha, tohle už je v GTA Online, seru na to, proč to potřebuju tady. Train Crash Bridge, to musí být super. To je ta mise Derailed. Jak Trevor vlastně tady srazí ty vlaky. Počkat, jede vlak? Počkat, co když vlak zastaví vlak? Je to možné? GTA 5, vlak byl zastaven. Ty vole, největší clickbait, můžete zastavit vlak v GTA. A odpověď je ne. Ani sám, ani druhý vlak nemůže zastavit vlak. No, to už teďka necháme, máme tady Underwater, máme tady dokonce Underwater jakože lokace, to se mi líbí. Human Labs Tunnel. To je vlastně ten tunel do Human Labs, což? On je otevřený. To já jsem neviděl, že v singlu je otevřený, nebo potom vlastně co uděláte ten heist, tak asi jo. Underwater tanks druhý světový, oh yeah. Kdyby tady byl nějaký znalec tanků, tak napište do komentářů, jaký typ tanku to je, protože já se v tom nevyznám. Interiors, to je zajímavý, interiory. Tady jsou vlastně interiory, kam se nemůžete normálně dostat. To jsou tady vlastně i onlineový Eclipse apartmenty. Jak můžeme vidět, tady máme klasický Eclipseový apartmenty. To je nice. A to by asi mělo stačit. Tak, jdeme do další sekce a to jsou weapons. Takže můžeme givenout všechny zbraně a zároveň se všechny dát pryč. Remove all ammo a takovýhle ty další all weapon attachments. Dám si všechny attachmenty na své zbraně, to se mi líbí. Remove all weapon attachments and tints. Jo, si můžeme vypnout zase všechny attachmenty na zbraň. To si třeba necháme. Individual weapons si můžeme givenout. Máme to nějaký speciální třeba? Fire extinguisher. Jo, můžeme takže si můžeme dát fire extinguisher. Normálně hasičák. Bodyguardi. Uděláme si nějakých bodyguardy, že? Když se budeme chtít vrhnout nějaké akce, budeme potřebovat bodyguardy. Samozřejmě to musí být bodyguard Trevor. Ježiš, už jsem si jednou spawnul. Dismiss all bodyguards. Jo, táhni Trevore. Choose model. Players, NPC. Mám tady prostě mám tady nějaký podstatný charakter. To asi... Tohle nebude dobrý, ale... ale testnu to, to bude zajímavý. Tak jo, dáme si to. Máme bodyguarda, altruistu, bože! Má jenom skurvený tričko a boty. Franklina s helmou, yeah. Ukáž někdo užitečný. Kolik těch bodyguardů si můžeme naspawnout? Takhle, oni tvoří takový hustý kruh. Až to altruistu, který je jenom vzadu s tím čurákem za Trevorem. Ty máme takový kroužek svůj. Až oni ty Franklinové mají heavy MGčka, to mě poser. Vehikly, yeah. Můžeme si dát klasický vehicle spawner, takže cokoliv, co bychom mohli potřebovat, to si můžeme spawnout. Počkej, mě zajímá, jestli si můžeme spawnout to, co si můžeme spawnout. Cargo plane, yes, je to tady. Ten si potom můžeme spawnout. Nebo zkusíme to tady. Děláš si prdel. Počkej, to chci vidět. OK, to nebylo součástí plánu. Jo, tady to, no, nice, tohle se bude hodit, protože tam můžu naskočit všechny bodyguardi. Počítaj s tím, že oni se k nám můžou na to nasednout. Já počkej, já si jenom spawnu si jenom ty bodyguardy. Tak, máme tady všechny Frankliny. Je čas nastoupit do naší modified káry. 2 dozadu, 2 takhle. Máme toho altruistu. A 2 Frankliny tady musíme nechat. To je fakt úžasný. To je fakt kurva úžasný, tak jo. Co se tam můžeme si teda samozřejmě asi modifinout nějak ten vehicle. Fix, můžeme si to opravit. Clean, aby to bylo vyčištěný. Paint menu, můžeme klasicky dát wheels a tak. A můžu si takhle dát ty individuální upgradey, což samozřejmě si můžeme udělat klasicky. Přiletět do toho Los Santos Castu. Můžu to i savenout taky ty věci, takže nice, tohle musím splňuje to, co by potřeboval. World. Teďka změny samotného světa. Tohle bude teprve entertaining. Co tady máme? Area effects. Pedestrians. Everybody permanently calm. Everybody invincible. Everybody dies. Pets armed with. Co jim dáme? Melečko jim dáme. Angry pets use cover. Můžu se civiliany, aby byly na nás nasrany.
Pets Angry, zapnu si Pets Angry, kurva. Kde jsou ty bodyguardi, já myslím, že... Jeden má nůž, tady ty mají MG. Už po nich jdou, je čas na mayhem. Oni tady po mně lezou, já myslím, že mají melečko, oni mají jenom pěstě, mají jako, do mě mlátěj. Kde jsou moji bodyguardi, kurva? Hej, tohle si děláš prdel, já jsem tady pár věcí jsem aktivoval a rozpoutal jsem tady apokalypsu. Teď to je úplně doomsday. Chlapci. Advanced config. Jasně, jasně. To oni mi zabili Franklina jednoho. Hej, to si děláš prdel. Máme potřebovat víc Franklinů. Hej. Moon Gravity. Dáme si gravitaci měsíce. Ježišmarja. Co jsem to právě aktivoval? Počkej, já si musím dát pryč ten wanted level, protože to je celkem otravný. Ty vole, ty štětky budou prostě vyhazovat. To je ten Moon Gravity, oni tady lítají všichni. To mě poser. Co se to děje? World, dáme ještě něco šílenějšího. Clear, cloudy, smog, foggy, overcast, rain, stormy, Christmas, light show, blizzard, snow, neutral, to si co? Počkat, jde tady nějak jakože změnit čas nebo nic takového? Ty vole, jak lítaj! What? Hej, tady to je seriózní shitfest. Jaký skurvený masakr jsme tady udělali. Objects. Můžeme spawnout pár objektů. Cabbage. Ne. Ne. Až můžeme tady spawnovat klasicky objekty, který potřebuje. Kurva. Můžeme tady spawnovat hajzly, to je celkem pozitivní. Kurva. Building structure. Do prdele, to jsem nechtěl jsem spawnout. Co tohle sakra je? No to si děláš prdel. No, v tom případě mám takový menší plán, co bys mohl jít udělat. Tohle se mi bude líbit, tohle bude skvělý. To jsme dobrý nápad, co bys mohl jít dělat. Mám tu krásný sluneční den, lidi si tady dávají selfie, je tady spousta turistů a lidí ze zahraničí. My si samozřejmě uděláme menší apokalypsu. Jako, hej, to je prostě kreatorské menu. Tak, co bychom mohli udělat? Uděláme si menší Savage bodyguards. Ano, budeme potřebovat spousta bodyguardů, choose model. Budeme potřebovat pár Trevorů, dejme tomu, že Trevor. Jo, choose weapons. Mám tady 3 Trevory, který mají nůž. Chci to teďka trošku okořenit situaci, máte spousta lidí a tak, to by bylo easy, ale my si trošku upravíme scenário. Co? Workouter posraný, ale ne. Tam tady sundávají Trevora. Tyba další workouter, ten srazil toho Trevora. Vypadá to, že stejně všichni jdou ale po mně. Ty mě sundávají docela dost rychle, jako už mám docela dost málo HP. Tyba padák, ne. A bracelečno, jak se dneska máte? Tak některý nikdy ani se nereagují a některý po mně jdou. Ježišmare. Já už mám docela solidní kill count, bych chtěl vědět, kolik jsem jich sundal. Double kill. Oh yes. Počkat. Oh yes, jako na zavolanou se mi líbí. Trevor, naskoč. Najednou jdou po mně všichni, ty vole. Cože? Co se to... Takže mi prý crashlo celý GTA 5, když se tam naspawnoval asi 20 borců namakaných a... Jo, a aktivuji si Moon Gravity a hnedka vám ukážu nějaký skvělý efekt. I World. Je to tady jako první, což jako si nedivím, jako to je asi oblíbená featureka. To přidává hnedka efekt k něčí smrti upřímně. Hezky si to takhle poslat, než on vstane, než on se dostane na zem, tak jako... Tohle asi nikdy neomrzí. No to samý samozřejmě s tím a ježišmarja. Ať dál, já ti věřím, chlapče, ty to dotáhneš daleko. Tohle neříkejte, že není úžasný. Máme players, animals. Tohle je kde pravá sranda začíná a ježišmarja.
Můžem si změnit na animal. Jak se nevím, jak jsem to mohl Cože, ona se o mě odjebala. Táhni kráva blbá. Oni když mě hitnou, tak se o mě odjebou, ty vole. Divoké prase na útěku. Táhněte vy kurvy. They see me rolling. Jež ne, mám kočičku malou. Ne, nešlepejte na kočičku, vy děvky zasraný. Nice ass, by the way. Máte vy skurvený děvky. Planeta opět, bitch. Můžu lítat? Můžu lítat, nice. Se neumím jakože moc zrovna ovládat, ale... Počkat. Co se to děje? Já jsem kráva, která se může deploynout padák a vypadá to jako jaký sáček, vole, masa. Jako vole, když jdu... jako ingredience domů... Nevěděl jsem, že tohle psi dělají, ale... Dejme tomu, že si za Kojota vezmeme do ruky mobil. Můžeme někomu zavolat? Ne, my nemůžeme nikomu zavolat, škoda. Ta ikonka profilu. Tohle je dobrý selfie. Perfektní. Just perfektní. Save to gallery. Tohle si zaslouží nějakou audienci, aby to viděla. BMX, oh shit, boy! Let's do this shit. Co to? Ne, to nefunguje? Děláš si srandu? Ok, dáme pánové, tohle by bylo asi tak všechno, co jsem mohl ukázat vlastně z native traineru, nebo jsou to ještě nějaké asi další featurky, které jsem právě neukázal, protože jsem píča, ale... I tak je to skvělý, když si vlastně modujete tak nějak ten single player, tak to je nějak tak základní věc, kterou byste měli mít a ten vlastně native trainer, který je přidaný ve script hooku, ten je vlastně optional, že si můžete jenom optional jako volitelně stáhnout. A vám doporučuji stáhnout tady ten enhanced native trainer, což by měla být asi nejlepší verze traineru available. A samozřejmě odkazy na módy budou vždycky v popisku. Módy bych měl brát asi z klasické stránky GTA 5, moc ničeho jiného. Jsem si jist, že v tady ta série bude skvělá a bude se vám líbit. Pokud si myslíte, že ano, nahoďte ten pozacený like button, okomentujte třeba jaký mod bych si mohl nainstalovat, nebo co byste mi sami doporučovali ohledně té moderské zkušenosti a hoďte odběr, pokud chcete vědět víc GTA 5 contentu a GTA 5 mod contentu. To bude všechno, já jsem Growy a zase u dalšího videa, nazdar.